Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer našeho let's play za Zelenokošce. Vzhledem k tomu, že minule se nikdo nepřipomněl s žádným pojmenováním, tak předpokládám, že jsem na nikoho nezapomněl. A to je jedině dobře. Nás čeká v prvé řadě tady ten boj, nebo spíš v druhé řadě. V prvé řadě se ještě podívám, co se dá jinde vybudovat. Tady nás každopádně čeká vzpoura. Buď to příští nebo přes příští kolo. Proto je tady připravena armáda Zelenáče a Argora. Ovšem otázka je, kde vznikne tahle vzpoura. Což znamená, že my si asi necháme naše chlapce tady. Oni jsou tak nějak rovnoměrně mezi všema třema osadama, takže to budou mít všude tak nějak zhruba stejně daleko a budou moci zasáhnout co nejdřív. Možná bych to mohl posunout, no tady to zase dál, tady to. Možná, že bych ho posunul trošku víc. Takhle. No, to je jedno, je to v podstatě jedno. Tak, máme docela slušný příjmy, takový příjmy jsme v životě neměli za Zelenokošce. Takže co budeme stavět? Budeme stavět v téhle provinci. Já teďka jsem tak přemýšlel, že bych si tady třeba naverboval nějaký jednotky, jo. Ale problém a potíž je v tom, že tady prostě nic nejde verbovat. Protože já v téhle provinci nemám postaveného nic jakoby lepšího, jo. Nemám tady žádnou tu pořádnou armádní budovu. Tady se mi otevře akorát políčko, takže tady budu moct něco možná postavit. Jinak nic. A to se mi platí i o téhle provincii. Zase jenom orci goblini. Nic tady není. Tady bych teoreticky teda mohl postavit jízdu, ale to je tak jako normální. Já bych potřeboval tohle, vylepšit. Že bychom to vylepšili. Kde máme ještě nějaký osady? To je všechno. Tady máme. A jediná tahle osada je tady osamocená. To bych si možná mohl zabezpečit. Teoreticky jo, teoreticky bych tady mohl něco postavit. By se docela hodilo. Ale z těch vojenských jednotek... Zase leda ten základ. Oni to ve výsledku ti Zelenokošci ani moc nemají. Speciální jednotky, to ne, to máme už v té hlavní provincii naší. Leda, že bychom prostě vždycky jezdili do té hlavní provincie, tam to naverbovali. Tady prostě musíme tak nějak něco mít, aby tady něco bylo. Co? Asi jo. Dvě, hele, uděláme prvé tohle a pak se uvidí. Dvě provincie tady, nebo dvě osady tady zbývají. Mlžná hora, průsmyk smrti a pak už pouze hlavní Kalbaras. Tam toho moc není. Ty bláho, on to... Neříkej, že to dobije. Kruga. Kruga to dobije. Tak to je fajn, protože ty tady docela jedou. Už tady zbývá pak jenom ten Agrul. A to je všechno. To je všechno. Budeme brzo u konce. Nic. Jdeme na něj. Útočit bude Grimgor, protože má největší armádu. A Godrik bude víceméně jako posila. Jo. Až na to, že... Jo, on je v pochodovém, dobrý. Už jsem se lekl. Pomůže nám barák? Měl by nám pomoct barák. Uvidíme. To víte, že pomůže. Ty kráso, to je jako taková... Furt to nemůžu nikomu dát. Taková malá armáda. To bude zajímavý. To je až jako na automatický řešení, protože to je tak rozhodný, že to nemá cenu bojovat, ale... Ale dáme se do toho, pustíme se do toho, aspoň bude sranda.
Oni fakt ty zelenokošci to tolik úplně nemají, jako ostatní. Mají v podstatě tři druhy orků. Což je víceméně furt to samý, akorát jsou víc opancéřovaný. Pak mají gobliny, který víceméně prostě nepoužijete. Kromě těch fanatiků, těch nočních goblinů. To je něco jiného. Pak mají jízdu. Co mají buď to lehkou goblin jízdu, nebo těžší. Na těch kancích. A teď zase tam jsou orci a orčí borci na kancích. Oh, nám to přijde takhle ze zádu. A tady, jasně. Tady na Sněžíno, jak to, že tady na Sněžíno. Tohle to bude trošku esenciální. A tady myslím, že dorazí z baraku. Že tady je barak. Naše osada. To je ono. Zajímavý, že pak při tom dobývání to vypadá úplně jinak. Jak to tady? Jízda na levo. A jízda je rozmístěná. Zase to má víceméně pravidelně rozmístěný. Střelci. Střed tvoří střelci a jízda. My bychom mohli poslat střed. Bohužel, ale oni ty naši ti orčí borci, oni nemají štíty. Což je blbé. Vzhledem tomu, že velkou část té armády tady tvoří střelci. Možná pošlu klasický válečníky. Do středu. A pak ty křídla budou tvořit borci. A možná bychom mohli udělat taký menší pokus, že bychom roztáhli pak tu formaci a zkusili uzavřít. Jo, ono to tady nejde, takže ono tady nejde dát příkaz třeba jakoby, že jo, máte, když máte vojenské jednotky, tak tyhle jsou středověký, tak byste jim dali prostě příkaz v tom boji, když bojujou, tak aby prostě víc zatlačili, aby se posunuli o 2 metry dopředu, jo, a tlačili, natlačili toho nepřítele tím směrem, kterým chcete. To znamená, my bychom zautočili, tady by se to mlátilo, tyhle okraje by tlačili, až by vytvořili jeden velký kotel ve prostřed. A uzavřeli to. Což by byl ten plán. O jízdu by se postarala jízda, respektive o tohle křídlo by se postarala tahle armáda a tady by se postarala naše jízda. To ale tady bohužel nejde vydat takový příkaz. Jako push. Je škoda. To je většina škoda. Ten šutr mě tady. Dáme to takhle. Tak, naši střelci. Máme tam nejzkušenější střelce dopředu. Čotery a lovce hlav. A za ně dáme teda ten zbytek asi. Dutohlavové a ostrostřelci. Tak a tady budou nakonec, tady bude střelecká garda. Výborně. Koblení budou tady. A samozřejmě Grimgor to bude jistit všechno ze středu. Tak. Jízda. Pojede na tohle křídlo. Tak. A už se nám tady blíží posily. Co
Tak, ježiš, ještě nemůžu, a už můžu označit, dobrý. A trošku skřípneme, co je tohle, střelci, střelce nepotřebuju tady. Dobrý, a... jízdu potřebuju. Godrika, Godrik s jízdou, kde je zbytek jízdy? Nemáme zbytek jízdy, to ještě nepřijela, jo? Sakra, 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 sakra. Sem běžte. Godrik povede jízdu. Tady společně s gardistama, sběračema, hlav, vlčíma útočníkama a legií chaosu. Jak si tady přeskupil? Vojme katapult. A dobře. A jízda na nás. O, tady. Orci budou bojovat proti jízdě. Jak běžej. Slow motion. To je všechno? Ta obrana? A to je všechno. Tam nebyla žádná jízda. A, ok. Dobrý. Počkej, a kde je Godrikova jízda? Může mi někdo říct, kde je Godrikova jízda? Tady není Godrikova jízda? Nikde? To je divný, cože? Oni se tam dost možná, mám takový pocit, už asi ani nevešli. Škoda, že tady není počet, jako kolik tady mám regimentů, ale mám takový neblahý pocit, že se to sem asi už nevešlo. Že ta hra to prostě už nepobírá tolik jednotek, takže to ufikli. Což mi přijde jako dost debilní systém. Protože by to mělo být udělaný daleko líp, ve stylu vyber si, co sebou chceš vzít do bitvy. Ne, prostě tady ti to ufikneme, nazdar. Tady přijde dost pitomý. Hele, tohle je garda z města a v městě se strašně rychle obnovějí ty jednotky. Což znamená, že my prostě čistě a jednoduše zautočíme vpřed. Uděláme výpad i sem na jízdu. Skrze tyhle jednotky výpad dozadu. Tak. Střelce tady necháme. Tady ještě někdo, tady mám nějaký pocit, ještě někdo nemá co dělat. Tyhle nemáš co dělat. Že jo. Ty nemáš taky co dělat. Tak můžeš zautočit sem. Tak. Možná oni se spawnou, pak jestli mi třeba nějaký regiment zdrhne, tak ho nahradí zase ten další, ale i tak je to prostě dost blbý systém. I tak je to dost blbý systém. Armáda vypadá docela zajímavě. Dost výrazně na tom bílém pozadí. Je fakt, že ty orci, ty zelenokosti vypadají dost monotónně. Takový jako furt stejný to je. Ať je to jakákoliv jednotka. Musíme se dostat na dosah střelců. Takhle. Tak. Tak. Nemáme našeho Grimgora. Grimgor se tady zasekl.
fanatikama. Godrik na tom svém kantíku. Tady chudák, malej goblin. Utíkej, utíkej, rychle do ženě. Do ženě. Godrik je nějaký pomalej. Chudák kanec teda. Nice, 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 nice. Kde se ten Grimgor zasekl? Tady se zasekl. Dobře. Nice. Nice. Kde máme ještě regiment? Tady máme. Zautočte na ně, blbouni. Grimgore, na toho jejich hrdinu útoč. Hoši zpátky. Vy zautočte na ně. Vyzoutučte na tyhle střelce. Ne, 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 vyzoutučte na tyhle střelce, tady to je nějak moc. Tak. A... Ej, všichni stojí. A koukaj. To mě vždycky fascinuje. Ach jo. Tak. Co to je? Vlčí útočníci, útočte. A kde máme zbytek jízdy? Tady máme zbytek jízdy. Na ně. Na ně. Na ně. Posílení. Komu dáme posílení? Posílení dáme sem. Tady to je potřeba nejvíc. Hele, tyhle z té jednotky se stáhněte a nechte tam Godrika Grimgora samotného, protože Grimgor si s tím poradí úplně bez problémů a už si s tím poradil. A, dobře, tak. To bylo easy. Možná opět příliš mnoho ztrát. Nebo zbytečně mnoho ztrát. Zdrhá špatným směrem. Zdrhá špatným směrem, chlapec. Ty kráso. Grimgor teda nestíhá. Grimgor je nějaký pomalej. Zadýchanej. Ty goblini. Už na něj neutočej? Ne. To je zajímavé. Ty útoky jsou tady zajímavý. Nic, stejně ho bude muset dohnat a znovu ho porazit. Takže tak. O, tak nebylo to zase tak hrozný, 267 ztrát. 94, 2, chudák. Chudáci ty dva. Grimgor má přesně, Godrik má přesně, no, jízda no, ta jízda tam se prostě nedostala do boje, což mě trošku štve. Budeme doplňovat. Samozřejmě ten zdrhá, jak jinak. Jasně. A jak jinak my ho zase budeme dohánět. Takže takhle. A takhle. Ale tentokrát už to bude automaticky. Výborně. Rozhodné vítězství. To je peníze jako šlupek. A kolik jsme? 109 ztraceno. Jenom 527 zbylo, jsem mu zabil 1000. 1000 jednotek jsem mu zabil minulý bitvě. Tak to je dobrý masakr. Doplníme stavy zase aspoň. Výborně, frakce poražena, získána zbroj. Parádně, Barakvar je opět bezpečí. To je superový. Nemůžu upgradeovat tohle. Nebo dát kůly, ty jsou hradby a budou tam lepší obrané jednotky, to vůbec není špatný. A nebo zlepšit přístav, což mi zvedne. Růst generovaný, to taky vůbec není marný, helejte se. A tady tohle to potřebuji vylepšit. Tady vůbec není přebytek. Nebo teda je přebytek. Je tady dost velký přebytek. Tohle bych potřeboval. A ten přístav asi. Barak Davazbak je kde? Barak Davazbak. Barak Davazbak je tady. To se docela blbě brání, tahle část. Ale se brání líp ten Dokkaras, protože už je součástí toho našeho tady toho kruhu v podstatě. Postavíme to tady.
Gringor, potřeba doplnit trošku rychlejc, takže ho necháme v sídle, to by necháme, Godrika necháme tady. No. A to bude tady všechno. Možná ten přístav tam postavíme. Růst. Potřebuji já růst? Potřebuji na tohle. OK. Jsme na mizině víceméně. Ale máme dobrý příjmy, což je fajn. Godrik má bod, Grimgor má bod. Jo, tohle jsem chtěl vylepšit pořádně. Výborně. Grimgor. A co ti dáme, Grimgore? Grimgor nemá vůbec tady tohle, co to ten splení, jo, plenění sídel, no my teďka moc nepleníme ani nenájezdujeme, tak to je takový blbý. Sekáčka síla, sekáčky síla zbraní, otravný prděl a odolnost vůči střelám, no. Síla zbraní. Potřebuji 4 body. Goblin orčí válečníky. Dobrý, ale to se bude hodit. Tak, to nevím, proč jsem nedal dřív teda, upřímně. Pohraniční? Ty hraniční knížata se tady nějak rozšiřujou, nepříjemně. A tady už je říše. Ty se rozlezla sem, tady jsou hrabata. Dobrý, my jsme teďka vlastně v Let's Play za říši jsme někde tady, že jo? Dobrý. Tak, uvidíme, jak dopadne pokroucený zub a jestli tam vznikne spoura. Co pak chce? On chce mír. On chce mír a chce mi zaplatit 2500. To není vůbec špatný. Teď otázka, jestli ho pumpnout ještě o tak 3000. Já si myslím, že bychom to nemuseli riskovat úplně. Upíří hrabata, necháme upířima hrabatama, my s nima nepotřebujeme válčit, jsou úplně mimo náš dosah. V podstatě nám tady zhrubali celý zův bar. A necháme je tak, jak jsou, protože je fakt nepotřebujeme dál řešit. Takže jo, hele, my to přijmeme, nebudeme to trápit a nebudeme to pokoušet. Takže výborně, jsme trošku získali nějaký prostředky finanční. Bude stejně teďka hlavní porazit ty vysoký uzly. A... ještě máme vák. Ty bláho. Provincie východní pustiny, tak to je krásný. Dobře, jasně, tady vypukne teda to povstání, na to jsme připraveni. No helejte se, my když máme vák. My když máme ten vák. Já jsem si tak říkal, že když my máme ten vák, tak proč to hezky nezakončit tím, co jsme měli udělat už dávno a nesebrat trpaslíkům jejich hlavní město, Karas a Karak. Nezautočit prostě všema tady našema armádama, vyhlásit válku trpaslíkům a vtrhnout tam. Co? Já myslím, že jo. Já myslím, že asi jo, helejte se. Já myslím, že by to stálo za to. Tak, my se jdeme připravit teda. A v příštích dílech si podáme, trpaslíky. Protože to je věc, kterou jsme měli udělat už dávno. Měli jsme to tam vykutat. Měli jsme je porazit. A je škoda, že jsme se k tomu nikdy pořádně nedostali. Tady postavíme tohle a vylepšíme to na maximum, abychom tam měli pořádné jednotky. Tady se stále nic neděje, tady to přijde všechno. Já ten má tu blbou bojovnost. A příští kolo tady vznikne teda vzpoura, tu hnedka porazíme a vydáme se na Mlžnou horu. Takže šup.
Dobrý, dobrý, dobrý. Tak, spoura, spoura, spoura. Co tam dělá ten pokřivený měsíc? Povstání, super, kde se zbouřili? Valinžal, dobře. Nová páka, nová technologie, velká páka, super. Jo, jasně, samozřejmě, úplně nejdál, co to jde, aby to... to mě štve. Můžeme podzemně... Můžeme se podzemně přesunout semhle. Tak, příští kolo na ně zautočíme. Dobře, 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 dobře. Tady už se to bude jenom zlepšovat, ta poslušnost. To znamená, my tady můžeme postavit ti zase tohle a vylepšit to tady, aby tady i v těch jižních provinciích bylo něco. Že? Jo. A můžeme i... Můžeme i vylepšit tohle, aby nám to zase přidalo trošku nějaký peníze. Tak, super. Nebudeme se tady trápit tímhle s tím, ale rovnou zautočíme na ty, na tu největší, na tu jejich největší, na to jejich největší město. Kde mají vůbec armádu? A mají vůbec armádu? Mají, jsou devátí. Vyhlásíme jim válku, nebo jim... Oni vedou válku z říší. OK. A, tak jo, no, to je dobrý. Nevím, kde mají svoji armádu. Tohle je nejupgradovanější pevnost, kterou máme v podstatě. Oh, jeskyně s lesklýma šutrama. Oh, OK, to je lepší než tohle. Postavíme. Potřebujeme víc peněz potřebujeme. Co jiného bychom tady postavili? My to máme tady dvakrát, ty katapulty. Je zbytečný úplně. Tady to asi necháme v tom Karakdronu. A v Černém Kragu to zbouráme. Co vy na to? Já myslím, že jo. A v Černém Kragu pak postavíme místo toho něco jiného. V Černém Kragu můžeme... To je tak debilní ten systém těch... To stavění, máme mi tak krká. V tom Černém Kragu můžeme postavit troly. Když budeme mít pak peníze. Ale zatím postavíme jeskyně s lesklýma šutrama. Výborně. Tak. My se přesuneme ještě semhle, abychom to pak měli co nejblíže. Jasně, to už pak vyvolává diplomatické problémy. Snad mu to nepřijde divný, že se takhle přesouváme na hranice. Snad mu ne... Tohle modifikuje jenom sílu magických rezerv, což je bomba, vzhledem k tomu, že trpaslíci magii nepoužívají. skafagu. Ale Skafak by se mohl přidat k nám, ne? Nemohl, protože on nemá žádný... On nemá žádnou magii. On je úplně k ničemu totiž. Namaz by se mohl přidat do ar... Ne! Já ho nasadil. Já jsem chtěl tohle. Namaz ale taky nemá žádnou... Žádný ty... Jak to, že nemá namaz? Tak kdo to měl? Který z těch našich? Možná pletu. Ale já nechci...
A už jsem ho nasadil. Já ho nasadil proti Vazalovi, to je bomba. Ach jo. Nic, to byla chyba. To byla chyba. Tak. Končíme kolo. Vák se přesouvá. My musíme jednat rychle kvůli vágu, aby se nezrušil. Což je podstatný. Ale to už se sem nevejde do téhle epizody. To bude všechno na příště. I bitva s povstalci bude příště, protože teď už je závěr. Teď už se jen podíváme, jak to tady bude. Jak to tady dopadne. Jasně, nájezd. Dostáváme misi. Zaměření na artilérii. To mě úplně k ničemu. Co počkej, náklady na verbování jednotek pro artilérii. Obléhací stroj. Nechci. Díky. Oni jsou brutálně zranění. Proč jsou tak zranění? To nevím. A otázka, jestli to vůbec bojovat nebo nebojovat. To možná vyřešíme až příště. Asi to nebudeme bojovat, asi to dáme automaticky. Tady zase agent uzlů. My to potřebujeme hlavně vyřešit rychle, protože necháváme čas vysokým uzlům, aby se zpamatovali, postavili armádu. Tady mají armádu. Thorgrim. Tohle je armáda Thorgrimova. To bude zajímavý totiž, protože... Teď dostávám postranní úmysly v tom smyslu tuhle armádu nepřesouvat na jich, ale přesunout to proti Thorgrimovi. Protože jakmile my zautočíme na tohle, on má dvě možnosti. Buď to se vydat zpátky, anebo zautočit na Dokaras a Barakvar. A kdyby si zvolil tuhle možnost, což je trošku logičtější, tak by se hodilo mít tady ty dvě armády, které by proti němu bojovaly. Ovšem zase bychom tím přestali řešit vysoký uzly, což se mi teda vůbec nechce. Tak jo, hele, to bude muset vyřešit příště. Teďka už je skutečně konec, takže já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer. A z naší série za Zelenokošce, která se tak nějak asi blíží k konci. Uvidíme, dáme na budku trpaslíkům a pak se rozhodneme, co dál. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.